Rubeus Hagrid je rozhodně velmi zajímavou postavou. Na první pohled byste se mohli bát, co s vámi tento poloobr udělá. Je vysoký, mohutný, ale jakmile ho poznáte, zjistíte, že má srdce na pravém místě a je velmi laskavým člověkem. Nemá sice nejvybíravější způsoby, rád si přihne z číše plné vína nebo medoviny, jinak je ale laskavý ke všem živým tvorům a za to si vysloužil respekt nejen u kouzelníků. Bohužel ale můžeme říct, že tak jak ho známe z filmu, ho už nikdy neuvidíme, i kdyby se náhodou připravilo natáčení jakékoliv série z Harryho Pottera. Jeho představitel, Robbie Coltrane, totiž nedávno skonal, což zarmoutilo mnoho fanoušků této série. Právě k uctění jeho památky jsem se rozhodl, i díky četným žádostem od vás diváků, připravit příběh jeho postavy, tedy Rubeusa Hagrida, v dnešní Potterově hodince. Ještě než se pustíme do videa, rád bych osvětlil, jak přesně bude zpracované. Budu se zaměřovat především na činy Rubeusa Hagrida. Budu zmiňovat i hlavní příběh, ale jen okrajově. Vycházím z toho, že základní děj všichni znáte, a tak nebudu popisovat každý Hagridův krok po školních pozemcích. Nebudu se zaměřovat ani na ten nejběžnější život. Hagrida hlavní trojice několikrát navštívila, on sám zase navštěvoval zápasy Fanfrpálu nebo Prasinky. Takové momenty ale nevždy byly opravdu důležité a tak nečekejte, že vy videu najdete úplně každou zmínku o Hagridovi. Jde spíše o sumář jeho života, která ale i tak bude jistě dlouhá a plná detailů, které především pro ty, co nečetli knihy, mohou být zajímavé. Hagrid se narodil 6. prosince roku 1928 do velmi zvláštní rodiny. Jeho otec, pan Hagrid, si totiž jako partnerku našel obryni Fridwulfu. To, jak se k tomuto vztahu dostal, ale nevíme, dokonce nemáme ani vysvětlený jisté disproporce, které mezi manželi panovaly, ale do toho nechci zabrušovat, abych nemusel vybrušovat. Hagrid vyrůstal v západní Anglii, poblíž Dýnovského lesa, kde také získal svůj charakteristický styl mluvy. Svou matku si však příliš nepamatuje. Obryně Fridwulfa se totiž rozhodla opustit manžela i syna, kterému byly pouhé 3 roky, a vrátit se do obří kolonie. A tak Hagrid vyrůstal jen v přítomnosti otce, který ho však hluboce miloval a sám Rubeus na něj rád v budoucnu vzpomínal. Jelikož byl napůl obr, velmi rychle svého otce přerostl, dokonce ho byl už v 6 letech schopný zvednout a postavit ho na prádelník, když byl na tatínka rozlobený. Pan Hagrid měl obavy, jestli jeho synka bude ochotna přijmout škola čar a kouzel v Bradavicích, a byl proto hrozně šťastný, stejně jako malý Rubeus, když k jejich domu přiletěla sova s dopisem, který oznamoval jeho přijetí ke studiu. Rubeus tak v roce 1940 přicestoval stejně jako ostatní prvňáčci a další studenti do školy spěšným vlakem. Dost možná sám zabral polovinu kupé a po plavbě přes jezero usednul na židli, asi posílenou kouzly, aby byl zařazen moudrým kloboukem do Nebelvíru. K jeho smůle na sebe hned od počátku studia upozorňoval, a to nejen výškou a celkově velikostí. Měl ve zvyku zabývat se různými nebezpečnými tvory. Dostal několikrát školní trest za to, že se potuloval po zapovězeném lese. Není přesně známo jak, ale jednoho dne, když byl ve 3. ročníku, se k němu dostalo vejce akromantule a tu se rozhodl vychovat. Měl tak nebezpečného mazlíčka, kterému dali jméno Aragog, a ukrýval ho ve sklepení, kam mu nosil jídlo. Bohužel právě tato skutečnost mu zlomila vaz. Poté, co Tom Riddle otevřel tajemnou komnatu, kvůli čemuž zemřela jedna ze studentek, potřeboval budoucí nejhorší černokněžník hodit na někoho vinu, aby nakonec škola nebyla uzavřena a on se nemusel vrátit do sirotčince. Tom označil za viníka právě Hagrida. Tomu nepomohly minulé prohřešky ani to, že ředitel i ministerstvo chtěli mít záležitost co nejdříve z krku, a tak bez důkladného vyšetřování vyloučili Hagrida ze školy, dostal zákaz kouzlení a byla mu zlomena jeho hůlka. On sám byl velmi blízko života vyděděnce. Učitel přeměňování Brumbál, který nevěřil, že by byl skutečně vinný a podezříval Toma, nakonec přesvědčil ředitele Dipeta, aby Hagrid mohl ve škole zůstat a vyučit se hajným a šafářem, kterého škola sice měla, ale do budoucna bylo jasné, že bude potřebovat nového. Navíc by mladičky Hagrid neměl kam jít, jelikož jeho otec už v tu dobu nežil. Byť Hagrid nesměl čarovat, přesto si zlomenou hůlku ponechal a ukryl ji do svého deštníku, který později právě k magii použil. Jinak byl ale ve škole šťastný. S Ogem, tehdejším hajným, chodil po pozemcích a zapovězeném lese, staral se o zvířata a celkově se připravoval na svou budoucí životní dráhu. Měl na starosti i svazek klíčů, mohl tak otevírat a zavírat vstupní bránu a jiné další důležité přístupové cesty. Přitom všem měl i čas na svého milovaného Aragoga, který si díky němu vybudoval obrovskou akromantulí kolonii v zapovězeném lese. Hagrid se pak okolo roku 1968 stal jediným hajným, poté co jeho učitel Og odešel do penze.
70. léta však v kouzelnickém světě nepatřila k těm nejlepším. Moc pána zla rostla a život kouzelníků se zahaloval do obav a nejistoty. Dobrosrdečný Hagrid se, zřejmě i z vděčnosti, připojil k Brumbálově organizaci Fénixů v řád, jež se snažila bojovat proti lordu Voldemortovi a jeho stoupencům, kteří si říkali smrtijedi. Jakou úlohu v něm Hagrid měl, však nevíme. Jeho nejdůležitější úkol vlastně přišel až na konci války. Poté, co byli zavražděni Lily a James Potterovi, se pán zla pokusil zabít jejich syna Harryho. Kletba se však obrátila proti němu a vyrvala ho z vlastního těla. Jakmile se o tom dozvěděl Brumbál, poslal právě Rubeuse, aby chlapce zachránil z trosek domu v Godrikově dole. Na místě se setkal se Siriusem Blackem, který v hrůze přišel zjistit, co napáchal on sám tím, že přesvědčil své přátele, aby svou ochranu nesvěřili do rukou jemu, ale jinému členovi řádu, zároveň však zrádci Petru Pettigrewovi. Právě on Hagridovi poskytl svou očarovanou létající motorku, aby mohl chlapce odvést k domu číslo 4 v Zobí ulici. V mudlovském světě měl Harry žít u sestry své matky Petunie a jejího muže Vernona. Hagrid byl zdrcený nejen smrtí Lily a Jamese, ale i tím, že jejich syn bude muset žít u této rodiny, která ho bude nenávidět. Přesto však uzlíček s chlapcem zůstal na prahu domu a Hagrid se vrátil do školy, kde nadále plnil povinnosti hajného. Během následujících let žil poklidným životem. Ten si však občas komplikoval sám, když si například zamořil dům tlustočervy nebo ho pokousala jedna z akromantulí v lese. Další veledůležitý úkol dostal pak v létě roku 1991, kdy měl Harrymu Potterovi doručit dopis o jeho přijetí a také ho poprvé zavést do světa magie. Úkol přijal i proto, že v rámci něj měl povoleno používat kouzla, která mu jinak byla zapovězena. Nakonec Harry ho našel ve staré chatrči na moři, kde se snažili Dursleyovi ukrýt před přibývajícím množstvím dopisů, které byly neustále zasílány Harrymu a jeho příbuznímu bránili v jejich přečtení. Harrymu Hagrid přinesl i narozeninový dort. Trochu se ale při setkání s Dursleyovými rozlítil a pokusil se Dudleyho, bratrance Harryho, proměnit v prase. Místo toho mu však jen přičaroval ocásek, který si pak musel chlapec nechat odoperovat. Další den pak Harryho vzal do Londýna na Příčnou ulici, kde mu vysvětlil mnoho o světě čar a kouzel a nakoupil s ním veškeré vybavení. Navštívil také banku u Gringotových, kde Harry poprvé zjistil, jak moc je ve světě čar a kouzel majetný. Mimo jiné také naplno začal chápat, jak slavný v kouzelnickém světě je. Hagrid měl však v rámci cesty ještě jeden úkol, a to vyzvednout kámen mudrců z trezoru 713 a přivézt ho do Bradavic. Harry se pak vrátil do Zobí ulice i s lístkem na vlak z nástupiště 9¾ a Hagrid zpět do Bradavic. Tam se podílel na zabezpečení kamene mudrců, poskytl Albusi Brumbálovi jednoho ze svých mazlíčků, tříhlavého psa Chloupka, kterého koupil od nějakého muže z Řecka. Chloupek se stal strážcem vstupu, kterého nemělo být snadné překonat, pokud neznáte jeho tajemství. Na jaře se však v hospodě u prasečí hlavy setkal s mužem v kápi, který věděl jak na Hagrida. Kromě toho, že mu nabídnul hru v kartách o dračí vejce, do něj spal jednu sklenici alkoholu za druhou, aby z něj dostal informaci, jak kolem Chloupka projít. Stačí mu něco zahrát a on usne. Hagrid, který po drakovi vždy toužil a nakonec se prořekl, si svou chybu však nějak neuvědomoval, jelikož právě získal draka, kterého vždy chtěl. Začal se připravovat na jeho vylíhnutí, u kterého byli i Ron, Harry a Hermiona. S drakem, kterého pojmenoval Norbert, přestože to byla samice, však nebylo lehké pořízení. Pokousal nejen Hagrida a jeho psa Tesáka, ale i Rona, který díky tomu skončil na ošetřovně. Problémů bylo víc a víc. Navíc o drakovi věděl Malfoy, a tak nakonec společně s mladými přáteli vymysleli plán, jak draka dostat pryč z Bradavic. Měli ho zanést na nejvyšší věž, kde si jej vyzvedli přátelé Ronova bratra Charlieho, který studoval draky v Rumunsku. Kvůli tomu však byli Harry s Hermionou přistiženi v noci v prostorách hradu a tak schytali školní trest. Ten si pak odpíkali právě s Hagridem. Možná si to prosadil, jelikož tušil, že je to i jeho chyba, a tak dvojice doplněná o Neville a draka Malfoye, kteří také nebyli v posteli, vyrazila s Hagridem do zapovězeného lesa, kde něco útočilo na jednorožce, čemuž Hagrid chtěl přijít na kloub. Při zkoumání lesa se skupina setkala i s kentaury. Jeden z nich, Finance, pak Harry mu pomohl, když narazil na Quirrella, který pro Voldemorta jednorožce zabíjel a pil jejich krev. V dalších událostech konce roku už Hagrid nebyl přímo zapojený. Ovšem cítil velkou vinu za to, že Harry skončil na ošetřovně po cestě za kamenem mudrců a tak rozesílal dopisy, aby získal fotografie jeho rodičů, které skompletoval v albu, které svému kamarádovi věnoval. Další rok byl pro Hagrida velmi těžký. První problém byli žraví slimáci, kteří mu likvidovali zelí, díky tomu ale zachránil Harryho z obrtlé ulice, kde scháněl nějaký účinný prostředek. Později mu někdo vraždil kohouty a nakonec po otevření komnaty se nad ním začaly stahovat mračna. Měl to být právě on, kdo to způsobil před 50 lety. Jednoho večera, kdy si ho chtěli vyslechnout i Ron s Harrym, však na dveře jeho srubu zaklepal Cornelius Popletal s Albusem Brumbálem, aby mu sdělili, že bude dočasně odveden do vězení Azkaban. Pro jistotu.
Brumbál sice Hagrida obhajoval, ministr však trval na tom, že školu musí opustit. Hagrid stačil před odchodem navést přátele skryté pod neviditelným pláštěm k tomu, aby našli kolonii pavouků, kde jim Aragog sdělil, že Hagrid komnatu nikdy neotevřel, že se v ní ukrývá nestvůra, které se pavouci bojí, a že ona všechno způsobila. Kromě toho si ale chtěli na Harrym, Ronovi a Tesákovi pavouci pošmáknout a nebýt auta pana Weasleyho, které v lese zdivočelo a trojici odvezlo, dost možná by se jim to podařilo. Poté, co byl Bazilišek zabit, deník Tomaredla zničen a Brumbál se vrátil na post ředitele, se Hagrid mohl z Azkabanu vrátit také, kam se dostal přesně na hostinu na konci školního roku. Začátek dalšího ročníku pak Hagridovi přinesl velkou radost. Stal se učitelem péče o kouzelné tvory, když nahradil profesora Kettleberna, který odešel na odpočinek, aby pečoval o své zbývající končetiny. Chtěl se proto ukázat nejen tím, že hlavní učební pomůckou jeho předmětu bude kniha Obludné obludárium, která vás mohla snadno pokousat, pokud ji nepohladíte po hřbetu, aby se otevřela. Na první hodinu si pro studenty připravil hypogryfy, kteří jsou velmi hrdí a kouzelníci se k ním mají chovat s patřičnou úctou. To se Harrymu podařilo a hypogryf Klofan mu dovolil se svést na jeho zádech. Malfoy, který však ignoroval Hagridovy rady, Klofana rozlítil a ten mu drápy poranil ruku. Hagrid tak v dalších hodinách začal být velmi opatrný a péče o kouzelné tvory se stala velmi nudným předmětem. Špatně nesl to, jak jeho hodina dopadla, a obával se, že bude z funkce profesora vyhozen. Hagrid mimo to dostal i dopis ministerstva, podle kterého bude Klofan posouzen a na základě toho se rozhodne o jeho osudu. To se také stalo a jeho hypogryf měl být koncem školního roku popraven. Hagrid však naštěstí nenesl za zranění Malfoje odpovědnost, jelikož se za něj postavil ředitel školy. Hagrid se snažil připravit na odvolací řízení, aby Klofana uchránil, jelikož na stejný den byl ale pozván i Kat, bylo celkem jasné, jaký bude jeho výsledek. Nakonec se však Klofanovi nic nestalo. Díky obraceči času ho dokázal Harry společně s Hermionou zachránit a právě hypogryfa využili i k záchraně nevinného Siriuse, který by se jinak dočkal Mozkomorova polibku. Na další školní rok se pak netěšil Hagrid jen kvůli tomu, že se setká se svými přáteli z řady studentů a že zase bude učit, ale i proto, že se v Bradavicích měl konat turnaj tří kouzelníků. Hned první školní den měl ale poměrně napilno, jako vždy měl prvňáčky přeplavit přes jezero na lodičkách, toho dne však zuřila bouře a tak se Hagrid společně s malým Denisem Krývým nedobrovolně vykoupali. Dále však jeho rok vypadal zpočátku velmi dobře. Kromě hodin, na kterých studentům s nadšením představil třaskavé skurejše, kteří se pak objevili v bludišti ve třetím úkolu, měl především práci s abraxaskými koni a také jejich majitelkou. Pomocí nich totiž přicestovala delegace z Krásnohůlek, jejich kočáre totiž právě tyto koně táhly. Hagrid je měl v péči, což vyžadovalo především jejich napájení kvalitní sladovou whisky. Koni mu však přinesli v kočáře něco, co ho absolutně okouzlilo. Madame Maxim, ředitelku akademie a také poloobrini. Celkově měl Hagrid mnoho vyžití, jelikož k turnaji byli připraveni i draci, které zbožňoval, a konečně jich měl na pozemcích pěknou sbírku různých druhů. Právě Hagrid se rozhodl draky ukázat Harrymu, aby mu pomohl před prvním úkolem. Pak už se ale mohl soustředit na Madame Maxim. S Olympou se snažil vybudovat vztah, dokonce si spolu zatančili na vánočním plese, avšak jejich následný rozhovor, kde ji označil za potomka obrů, mu moc nepomohl. Maxim se urazila a nechala Hagrida samotného. On si byl však jistý, že to, co jí řekl, je pravda a ona se za to pouze stydí. Netušil však, že je celou dobu poslouchá i Rita Holoubková, která se uměla proměnit v brouka a v této podobě špehovat hrad. Rita pak uveřejnila článek, kde na Hagrida kvůli jeho smíšenému původu nakydala tolik špíny, že se nechtěl ukazovat a výuku jeho předmětu načas převzala profesorka Červotočková. Dokonce chtěl na svůj post rezignovat. Hagrid se z toho ale nakonec i díky přátelům oklepal a vrátil se ke svým pracovním povinnostem. Ukázal také oddanost Albusi Brumbálovi, kterého Karkarov osočil ze zrady, když se objevil Barty Skrk starší a Krum se domníval, že právě on ho napadl, když Harry utíkal do hradu, aby přivedl ředitele. Karkarov tehdy plivnul Brumbálovi k nohám, což Hagrida rozlítilo a přišpedlil ředitele Kruvalu k nejbližšímu stromu. Na konci ročníku se pak udály nehezké události. Smrt Cedrika Diggoryho a návrat pána zla. Hagrid to však bral poměrně s klidem. Řekl, že si vždy myslel, že se Voldemort vrátí, že stále mají Brumbála a jeden druhého. Také řekl, že ho v létě čeká práce společně s Olympou Maxim. Nespecifikoval však, o co jde. To, že Hagrid chyběl ve škole po příjezdu studentů do školy v úvodu dalšího ročníku, znepokojilo Harryho, Rona i Hermionu. Měl se přece vrátit tak, aby mohl učit. Hagrid se však ve svém srubu objevil až v polovině školního roku a když za ním hlavní trojice dorazila, vysvětlil jim, co celé léto dělal. Hagrid se totiž společně s Madame Maxim vypravili na Brumbálův rozkaz k obrům.
Jejich cílem bylo si je naklonit na stranu řádu, potažmo ministerstva, které v tu dobu ale nevěřilo, že se pán zla vrátil. Dvojice musela do kolonie cestovat opatrně a nemohla často využívat kouzla, takže jim cesta zabrala mnoho času. Nakonec však vysoko v horách objevili skupinu asi 80 obrů. Ty vedl náčelník zvaný Gurk, kterého si pokusili Hagrid s Olympou naklonit. Přinesli mu dárek v podobě Gubrightova ohně a na druhý den cenou k skřetí helmu. Zdálo se, že se jim daří navázat dobré vztahy, jenže se stalo něco, co nemohli očekávat. V noci se strhla mezi obry rvačka, při které svrhli náčelníka Karkuse, kterého nahradil Golgomat. Dvojice poloobrů neočekávala takovou změnu. Museli se však pokusit naklonit si i nového Gurga. To však hrubě nevyšlo, museli proti obrům použít kouzla, aby jim unikli, což je samozřejmě rozlítilo. Jak vyšlo najevo, nebyli jediní, kdo se snažil navázat s obry vztah. Smrtijedi totiž chodili právě za Golgomatem, kterého si zřejmě na svou stranu získali už předem. A tak jejich mise skončila neúspěchem. Pokoušeli se sice domluvit alespoň s obry, kteří při vzpouře dostali nakládačku a ukrývali se v jeskyních. Na ty však ostatní obři udělali trestnou výpravu, takže pak Hagrida ani Olympu už nechtěli vidět. Hagrid při této misi však měl i jinou starost. Objevil svého nevlastního bratra, obra Drápa, kterého se rozhodl přivést sebou do Británie a právě proto mu cesta zpět trvala tak dlouho. To však hlavní trojici neprozradil, takže se nemohla dovtípit, proč je Hagrid stále plný modřin, přestože od jeho návratu uplynul už dlouhý čas. Dráp se totiž velmi bránil pobytu v lese a jeho socializace neprobíhala nejlépe. Horší než pár ran od Drápa byla ale pro Hagrida Dolores Umbridgeová. Ta se snažila současného učitele péče o kouzelné tvory dostat z místa co nejdříve. S profesorkou Červotočkou byla na rozdíl od křížence spokojená. Na jeho hodinách tak trávila čas u svých inspekcí a bylo jen otázkou času, kdy z podmínečného vyloučení bude trvalé. Hagrid se proto rozhodl požádat Harryho a Hermionu, aby ho do lesa doprovodili a ukázali jim svého nevlastního bratříčka. Chtěl po nich, aby ho jednou za čas navštěvovali a pokračovali v jeho socializaci. Při této návštěvě lesa se také ukázalo, že kentauři nemají s Hagridem tak dobrý vztah jako před lety. A to nejen kvůli Drápovi, ale i Firencemu, který teď učil jasnovidectví ve škole čar a kouzel. Hagrid totiž zabránil ostatním ve stádu, aby svého druha zabili, jelikož se však míchal do jejich záležitostí, nemínili ho mít nadále v přízni. Naštěstí pro naše hrdiny, Hagrid vydržel ve škole opravdu dlouho, až do jednoho osudného večera, kdy se odehrávala zkouška NKU z astronomie. Bylo vidět několik postav, jak se blíží k srubu a na Hagrida vyloženě zaútočí. Ten se proti pracovníku ministerstva v čele s Umbridgeovou dokázal bránit, i díky své obří krvi, která jim bránila ho omráčit. V útoku na Hajného se pokusila Bystrozory zastavit i Minerva McGonagallová, schytala však několik zaklínadel a padla k zemi v bezvědomí. To Hagrida rozčílilo, dokázal dva se soupeřů odhodit a společně s omráčeným tesákem uprchl a skrýval se v jeskyni za vesnicí Prasinky, kterou kdysi využíval Sirius. Jeho vyhnanství však netrvalo nějak dlouho, jakmile se do školy vrátil Brumbál, měl tu možnost i Rubeus. Na začátku dalšího školního roku tak mohl doprovázet Weasleyovi, Hermionu a Harryho jako stráž na Příčné ulici. Když však přijel zpět do školy, byl velmi zklamaný a naštvaný z toho, že si jeho předmět nikdo nevyvolil jako studijní pro ovce. Jeho naštvání pramenilo i z jeho smutku. Pavouk Aragog totiž umíral a toho skličovalo. Nakonec jeho osminohý přítel skonal a právě na jeho pohřeb se vypravil Harry posílený lektvarem Felix Felicis. Ten mu dovolil na pohřeb přinést i křiklana, který kromě pár lahví alkoholu donesl i několik ampulek, do kterých si odlil jed pavouka, který byl velmi cenný. Horácio také pronesl smuteční řeč a následně se po zakopání mrtvého Aragoga s Hagridem opil ve srubu. To všechno Harry mu dovolilo získat důležitou vzpomínku na Toma Redla, při kterému křiklan pověděl mnoho informací o vitálech. Závěrem roku však přišly ještě smutnější události. Brumbál byl zavražděn na astronomické věži, Snape uprchl a smrtijedi zapálili Hagridovu hájenku, ze které stačil zachránit psa tesáka. Nevěřil však Harrymu, že je ředitel mrtvý až do doby, kdy viděl jeho tělo ležet na zemi pod věží. Rázem tak zapomněl na svůj schořelý srub a začal stejně jako celé Bradavice truchlit. Právě on Brumbála přinesl k místu jeho posledního odpočinku. Celý Brumbálův pohřeb proplakal po boku Drápa, který se rovněž usadil do řady kondolentů. Z těchto událostí se však musel řád co nejdříve oklepat a zajistit Harrymu bezpečí. Právě proto ho museli dostat z domu číslo 4 na Zobí ulici dřív, než se tam dostanou smrtijedi. A Harry jej vlastně opustil tak, jak se do něj poprvé dostal. Na motorce společně s Hagridem. Dalších 6 dvojníků využilo košťata nebo testrály, na kterých vždy letěli také ve dvojici. Hned zpočátku byli ale pronásledováni a skupina se musela rozdělit a každá dvojice mířila co nejrychleji na jiné místo. Hagrid měl motorku vylepšenou o pár vychytávek, ani ty ale nezabránili smrtijedům, aby na ně útočili,
a zabili Hedviku, kterou Harry vezl sebou. Nechybilo mnoho a oba by skončili mrtví na zemi. Harryho ale před Voldemortem zachránilo magické spojení, které mezi ním a pánem zla panovalo. Jeho hůlka vystřelila proti soupeři zlaté jiskry a zničila vypůjčenou hůlku Luciuse Malfoye. Díky tomu nakonec dorazili do domu Tonksových, ze kterého se přemístili do Doupěte. Tam se postupně vraceli ostatní členové mise zvané Sedm potrů. George byl však vážně zraněn a pošuk Moody se nevrátil vůbec. Byl zavražděn samotným Voldemortem. Po těchto událostech nebylo lehké se soustředit na další událost, kterou měla být svatba Billa a Flair, a předtím také Harryho narozeniny, na které Hagrid také dorazil. Harry mu dal váček z kůže z cvrčka, dal si pár pohárů vína a přespal ve stanu na pozemcích Doupěte, kde se na druhý den zúčastnil svatby, na které rozsedl několik židlí. Ta však také neskončila nejlépe. V jejím průběhu padlo ministerstvo. Harry, Ron a Hermiona museli prchnout a ostatní hosté, co nestačili utéct, byli vyslýcháni. Po těchto událostech se ale Hagrid vrátil do školy ke svým bývalým povinnostem. Dokonce měl za úkol vykonat se studenty školní trest, což byla zřejmě milosrdnost od Severuse Snape'a, který nechtěl nechat Ginny a ostatní, co se pokusili ukrást Neblvírův meč, na pospas smrti jedům Kerouvovým. Zapovězený les pro nikoho z nich nemohl být po tom, co zažili, ani zdaleka takový trest. Hagrid však ani tento rok nemohl prožít celý ve svém srubu. Právě v něm totiž pořádal setkání na podporu Harryho Pottera, to bylo odhaleno a musel uprchnout i s bratrem Drápem. Skrýval se nejspíše právě v lese a okolních horách. Díky tomu měl dobré informace o tom, že se ve škole schyluje k bitvě a nechal se právě bráškou Drápem hodit dovnitř hradu. Bohužel však v bitvě dlouho nevydržel, protože ho z ní odvlekli akromantule zpět do lesa. Tak se dostal do zajití smrtijedů, kteří ho drželi v lese, kam měl dorazit Harry, aby se obětoval za své přátele. Skutečně to mladý Potter udělal. Hagrid na něj volal, ať uteče, a poté, co byl umlčen, byl svědkem smrtící kletby, která Harryho zdánlivě usmrtila. Právě on ho měl pak odnést před budovu školy, protože ho bude v jeho náručí pěkně vidět, jak řekl Voldemort. Celou cestu plakal, vzdychal a ronil slzy nad ztrátu milovaného Harryho. Nakonec ale vše bylo jinak. Harry najednou vyskočil a bitva opět propukla. Hagrid v ní měl příležitost se alespoň částečně pomstit smrtijedům a kata McNaira hodil o stěnu velké síně. Po Voldemortově smrti byl pak mezi prvními, kdo přišel za hrdinou Harrym, aby mu k ukončení války pogratuloval. Rubeus nadále zůstal ve škole na svém místě Hajného, kde byl minimálně do roku 2017, kdy na čaj pozval i syna Harryho Albuse. Zůstával dobrým přítelem pro mnoho studentů, především dětí svých přátel, a také nadále zastával funkci učitele péče o kouzelné tvory. Dostával i jiné úkoly. Některé studenty z mudlovských rodin doprovázel při jejich první cestě do světa čar a kouzel, věnoval se Drápovi, který se čím dál víc dostával do života mezi lidmi, a zůstával veselý a spokojený. Jen jeho vztah s Madame Maxim nikdy nepokročil a tak se Hagrid nikdy neoženil a neměl děti. Jako částečný obr a částečně kouzelník měl také zaručenou dlouhověkost a tak všechno tohle zvládl, i když mu bylo více než 90 let. Já doufám, že se vám dnešní díl, který byl věnován postavě Rubeusa Hagrida, líbil, a pokud ano, budu velmi rád za like a případně odběr. Doufám, že toto video je alespoň trochu důstojnou památkou na jeho představitele. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Pokud se vám tady video líbilo, budu moc rád za like, případně odběr tomuto kanálu, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. A budu velmi rád, když se uvidíme u nějakého dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo jiného videa na tomto kanále.